Ahoj. Zdraví vás robot Karel. Dnes si povíme o českém případu. Půjde o zmizení Soni Ileové, která zmizela z vánočního večírku. Stalo se tak na Jindřichohradecku v roce 2008. Soňa měla modré oči a blondaté vlasy. V té době jí bylo 31 let. Byla vdaná za o rok staršího muže jménem Karel. Byli svoji teprve 3 měsíce. 19. prosince 2008 večer se Soňa vydala na firemní vánoční večírek. Z klubu poté pokračovala s kolegyněmi do klubu Paradise v centru Jindřichova Hradce. Tam se bavila s kolegy a před půlnocí volala s manželem Karlem. Prý mu řekla, že volala svému otci, který ji měl v klubu vyzvednout a odvést domů. Otci ale Soňa řekla, že pro ní jezdit nemusí, že pojede domů taxíkem. To bylo naposled, co s manželem mluvila. Kolem 1:30 ráno šla Soňa ven, podle přátel a kolegů se šla jen provětrat. To dokazuje to, že si nechala kabát, kabelku, doklady a telefon uvnitř v šatně. Takže se šla zkrátka jen nadýchat čerstvého vzduchu, zdá se tak. Měla na sobě černý svetr, hnědé sako s tmavými pruhy, hnědé rifle se širokým červeným páskem s kovovou sponou a hnědé kožené kozačky na podpatku. Před klubem byla spatřena svědky, jak posedává na obrubníku, a od té chvíle ji pak už nikdo neviděl. Když se Soňa neukázala doma, její manžel se hned ráno obrátil na policii. Na policii vypověděl, že když s ní mluvil minulou noc, podle hlasu zněla úplně v pořádku. Bylo po ní hned vyhlášeno pátrání. Dále vyslýchali účastníky večírku a dále taky lidi, kteří se tu noc pohybovali v klubu. A to od 5:30 do rána. Policie se ale bohužel nedozvěděla nic, co by vyšetřování posunulo dál, nebyla žádná stopa. Nikdo netušil, kde by mohla být nebo s kým odešla. Policisté přivedli pátrací psy, se kterými několikrát prohledali okolí klubu a terasu od klubu Paradise až k Soně domů. Bohužel žádnou stopu nenašli. Prohledán byl i místní rybník a řeka. Byla zde totiž i možnost, že se žena mohla utopit. Hasiči, záchranáři a psi prohledávali vodní plochu a břehy. Výsledku se nedopátral ani vrtulník s termovizí. Opět beze stopy. Její manžel Karel se taky zapojil do hledání. Odmítal to, že by Soňa mohla být po smrti. Doufal, že je Soňa v pořádku. Karel, rodina a dobrovolníci vylepili více než 7000 letáků po Jindřichově Hradci, okolí, různých koutech v Česku, dokonce i v severním Rakousku. V jednom momentu vyšetřování se přišlo na novou skutečnost. Soňa byla zahlédnuta 20. prosince v 2:30 ráno na lavičce v Husových sadech. Takže z klubu musela odejít právě na tohle místo. V Husových sadech se nacházela asi o 30 minut později, co odešla z klubu. Z parku měla odejít o 1 hodinu později. Tento park se nachází asi jen 5 minut od klubu Paradise. Policie pak začala vyslýchat svědky, kteří se od 2 do 4 hodin ráno nacházeli v Husových sadech a okolí. Tohle ale byla poslední stopa až do 1. března 2009. Tohoto dne došlo k hrůznému objevu. V neděli dopoledne našel rybář nahé, bezvládné tělo. Šel si zarybařit do rekreační oblasti Jimčina, která se nachází asi 30 kilometrů od Jindřichova Hradce. Muž našel tělo v řece Nežárce. Tělo bylo odvezeno k soudní pitvě. Hned od začátku bylo vyloučené, že by žena do řeky spadla sama. Obě ruce měla svázané lepící páskou za zády. Také neměla na rukou své prsteny. Pitva prokázala, že příčinou smrti bylo utonutí. Případ kriminalisté začali šetřit jako násilný trestný čin. Místo, kde bylo tělo nalezeno, se označilo místem činu. V této chvíli se pak vyslýchal majitel chatové oblasti, rybáři, rekreanti, cyklisti i myslivci. Zkrátka všichni, kdo se v okolí nějak pohyboval. Někteří svědkové uvedli, že v jedné z chatek se tu noc svítilo. Podle vyšetřovatelů se v této chatce mohl pachatel pohybovat. Prověřovaly se kamerové záznamy a došlo i na odběry DNA u více než 100 osob. Odběru se účastnila rodina i kolegové Soni. Kriminalistům se totiž podařil získat vzorek mužského profilu DNA,
který byl porovnáván právě se vzorky, které odebrali. Zaměřili se také hodně na lidi navštěvující podniky s nepřetržitým provozem. Shodný vzorek ale bohužel nenašli. Už jsem se zmínil před chvílí o prstenech, které na své ruce měla mít, když byla viděna naposledy. Avšak když našli její tělo, prsteny neměla. Jedním z nich měl být prsten s velkým modrým kamínkem. Policie doufala, že takto nápadný prsten někdo mohl poznat. Hlavně majitelé bazarů a zastaváren. Vyšetřování bylo rozsáhlé. Bohužel ale i přesto nedošlo k žádnému posunu nebo stopě. Rodina Soni ale přišla s verzí, že vrahem není někdo náhodný nebo cizí, že to byl její manžel. Bratr Soni uvedl toto. Cituji. To je právě ono, na nic nemám důkaz. To je jenom jasný no, že si to jenom myslím. Instinkt mi to řekl, že to byl právě on. Tohle podezření bylo prošetřeno hned na začátku případu. Proti Karlovi se ale nenašly žádné důkazy. Karel dobrovolně podstoupil i detektor lži. Policie se pak začala schánět po tajemném muži, který se objevil na Sonině pohřbu. Nikdo z pozůstalých a přátel nedokázal identifikovat tohoto muže. Nebylo jisté, že má s případem něco společného, ale i tak policie žádala občany o jakoukoliv informaci o muži. Je to neuvěřitelné, ale ani po 10 letech po úmrtí Soni se nepodařilo identifikovat muže z pohřbu. Bratr Soni Jaroslav nabídl odměnu 100 000 tomu, kdo přivede kriminalisty na jakoukoliv stopu. Ani po roce nebyl pachatel nalezen, rodina ale nestrácela naději. Karel, manžel Soni, se nechal slyšet, že se s úmrtím ženy už smířil. Říkal, že nejhorší období jim pro něj bylo od zmizení Soni do doby, než nalezli její tělo. Asi po 4 letech od zmizení Soni našla policie novou stopu. Bylo odstartováno pátrání po muži, který měl údajně sexuálně obtěžovat a kontaktovat ženy v okolí Jindřichova Hradce za posledních 5 let. Byl také sestaven identikit. Jednalo se o muže kolem 50 let, vysokého asi 170 cm s krátkými tmavými vlasy. Nosil také brýle. K nějakému posunu ve vyšetřování ale nedošlo ani tenkrát. Tým vyšetřovatelů se po letech stále a stále vrací k tomuto případu. Zatím ale nebyl uzavřen. Ani po 10 letech nebylo dosaženo žádného uspokojivého výsledku. Karel si časem založil novou rodinu. Smířil se s tím, že vrah jeho ženy nejspíš nebude dopaden. Kriminalisté během let narazili na další stopy, ale ty se ukázaly být falešnými. Tento případ je docela zajímavý. Vůbec jsem o něm nevěděl. Jsem překvapený, že se tu něco takového opravdu stalo a vrah si stále běhá někde na svobodě. Podle mě už nikdy nebude nalezen. Touto dobou už to musí být opravdu starší pán, který si užívá nějakého důchodu. Pokud nemá například problémové děti, které bydlí na policejní stanici, kterým by mohli odebrat DNA a tak odhalit vraha, nebo pokud se sám muž na smrtelné posteli nepřizná, tak identita muže nebude nikdy odhalena. To je můj názor. Přece jen rok od roku se šance tohoto muže najít oddaluje. Pro tento příběh to bude už vše. Snad vás tento případ taky zaujal a překvapil jako mě. Snad jste si mé vyprávění doposlechli až do samého konce. Potěšil by mě like, komentář i odběr mého kanálu. Budu se na vás těšit u dalších příběhů. Váš robot Karel.